Nazdar lidi, já vás všechny vítám a zdravím u nového videa ze Shakes and Fidget. Nacházíme se opět po nějaké době zpět na S2. Mám zde pár věcí, které vám určitě chci ukázat. A nejdřív se podíváme tedy na souboj cechů. Takže naše společenství MS versus druzí Umpa Lumpové. Tak, já to přeskočím na sebe rovnou. 404 můj level proti Lambretě a Sharpra jsem taky právě zdolal, takže super, mám kliku, třetí hráč, kterého jsem porazil. O, škoda, škoda, málem jsem zdolal 4, takže teď se mi dařilo celkem, měl jsem štěstí na kritické zásahy. Tak trošičku to zase poposunem ke konci, až to není moc dlouhé. Tak to už můžem nechat. Je zde předposlední Strouhankias za 215 milionů kritický zásah, ten se mu podařil. A závěrečný Hook. Ale Hook již končí, Ambit jej dorazil. Takže získané zkušenosti 3 miliony 430 8264. To se hodí trošičku, ale přece jenom už to je fakt pomalu. Na další level potřebuju 1,5 miliardy, tedy 1,5 miliardy zkušeností. Tak, hospodu si dáme. A hned jsme získali ovoce, což se hodí, tak můžeme rovnou nakrmit mazly. Máme zde všechny. Už i ty speciální epické, jako posledního jsem získal nedávno, no nedávno, před pár týdny Tritonce za vyčištění Východerosu, takže já tu šupnu ovoce rovnou. Tak. A dáme si hned tu vodu a držte mi pěsti, snad to zvládnem. Jo, to už bychom dát měli. Poslední tři mazlíčci mu zbývají a já mám antivoda na úroveň 200 i hydroděse. Ty brďo, on ho má na 197, no, dá kritický zasah. Já budu mít smůlu, no, naštěstí ne. Tak to už bychom dát měli, pokud nebudu mít fakt mít hodně velikou smůlu, bych musel mít, ale nemám naštěstí, výborně. Takže se nestalo, že by mě zdolal úplně na halus se štěstím, tak já si hned dám Tritonce na úroveň 30, protože je rozhodně co vylepšovat. Tritonce se fakt získal jako posledního, takže ten ještě je hodně slabý, ale světlo už mám skoro na 200 a zemi taky na 152 a stín na 128. Oheň mám taky celkem slabý, protože to se dostane tento mazlíček. Ten se dostane, tento mazlíček, za vyčištění démonického portálu, což také nějakou dobu trvá. No a přesuneme se tady do hospody. Pětkrát roztoč kolo, jo. Ale co vám chci ukázat, mám zde naplněnou auru. Já si nejdřív udělám místo, podívám se, co sbírá čarodějnice, boty, škoda, škoda, to tu zrovna nemám. Tak se přesunem zpátky na WC, mám naplněnou auru, takže budeme splachovat, mám ji momentálně na 55 a doufám, že padne něco pěkného na 300 ideálně. Už mám tedy všechny předměty s černými drahokamy, takže pak si následně dám vytěžit další černý a až padne, tak doufám, jestli to bude nějaký pěkný epic, že nám přibude hezký předmět do sbírky k mé postavě. Takže držte pěsti, rukavice, tady mám co 647 na 300 samozřejmě a tady všechno 575, škoda, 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 že to není na 300. Takže splachování až tak úspěšné úplně nebylo, tím, že je to všechno, tak je to o dost nižší na ty hlavní 300, které potřebuju, takže to vidím zítra na opětovné propláchnutí, tedy rukavice půjdou tam, odkud přišly. A teď už budeme pokračovat hospodou, takže já si zde hodím, pojedem to na goldy, 2 713 000 a
Skončili jsme momentálně u tornáda 6-1. Takže dneska se podíváme na nějaké patro v tornádu a budeme tedy trošičku se přibližovat k levelu 405. Já si zde jenom udělám místo, takže to si hodím na sebe, tento elík, tento také. Ten si vezmu též, tady se podívám aspoň co je pod ním, prsten bez drahokamu je mi celkem na nic. A teď už se půjdeme podívat na to 601. tornádo. To by mělo být v pohodě, protože ten má na obratnost atribut, přesně tak. Tudíž nemá až tolik životu jako válečník a když nemá ani inteligenci jako kouzelník, tak nehrozí, že když dá kritický zásah, tak mi vezme půlku životu. Takže paráda, jedu had padl a půjdeme se podívat na tornádo 602. Jo, perfektní, kritický zásah za skoro 70 milionů je účinný a další podlaží tornáda zdoláno. No, to už je horší. Skoro 150 milionů životů. No, to je. Tak zkusíme ještě houbu. Dobrý. Kde pak? Tohle to už je moc teďkom. Nevadí, přesuneme se na chvilku ještě na V23 a zde si uděláme hned oba portály. Za prvé v tom cechovním zbývá posledních 10%, tak to hned využijem. Dobře. Tak. A srazíme ještě nějaké životy, tady jsem prakticky na začátku, v podlaží 8. Můžete mi někdo vysvětlit, proč se dvakrát za sebou vyhnul, když jeho hlavním atributem je síla? Zas. Tak nejen v cechovních podzemí, ale i tady se nesmyslně nadržuje prostě protivníkům. Zase, furt se vyhýbá skoro a přitom jeho hlavním atributem je síla. Kdo měl dřív takhle atribut sílu, tak používal štít na zablokování. Ale i tak spokojenost, ubrali jsme mu hodně, pěkně, kritický zásah za 4 miliony potěší. Výborně, no, skoro v půli životu. Paráda, tak na to, že měl 97 životů, tak teď má 56, tak to je velmi dobré. A ještě se podíváme na stinný svět. A zkusíme si finálního bose druhého stinného podzemí. Děláte srandu jako s tím blokováním, vyhýbáním, jako co to je? Tři rány a třikrát po sobě se zablokuje. Buď má fakt těžkou smůlu, anebo ty podzemí se nějak mění. No, naštěstí to bude dokončeno, toto podzemí už určitě. Jo, bodky, všechno 236, a nový level, ale tady mám 283. Ale jinak spokojenost, nějaké tornádo na S2 jsme sice jen pár podlaží, ale dali a hlavně jsme dokončili tady druhé podzemí stinného světa a taktéž jsme byli úspěšní celkem v portálu. Takže to už bude, lidi, z dnešního videa všechno, já se s váma loučím. Kdo nemáte ještě odběr, moc mě potěší, like taky a čau.